Pane profesore, prší, prší. Cože? Zaspíváme si. Prší, prší. Na Sulakském kaňonu. Co, pane profesore? Už to máme zaznamenat. Zaspívejme si. Na kaňoně piť zapreštěno? Ne, to je si pleteš, Frušti. Na kaňoně piť zapreštěno. Nechoď na kraj. Nebo spadneš, co říkáš? Takový poslední selfiečko. To je neuvěřitelný. Přidej močná čarodějka. Bohužel jsme na úrovni mraku. Čili sluníčko tady asi dneska svítit nebude. Tady vesnička Středisková. Stop, beru!